Vítejte v Party and Friends, tady je Reginý Show a ten pořad je o tom, co můžeme vylepšit ve spolupráci se svými přáteli, se svými kamarády, ale i ve spolupráci třeba s kolegy. Je to víc o, řekněme, náklonosti, přátelství, oddanosti, o nějaké lojalitě, co k tomu všechno máme vlastně vědět. Já si posunu trošičku mikrofon a můžeme se do toho pustit. Mám tady padlé anděle. A ty nám něco k tomuto teď řeknou. Možná na co si máme dát pozor, co bychom teď do toho přátelství neměli rozhodně vnášet. A co by tam neudělalo dobrotu. Tak jo, tak se na to mrkneme. Tak, kolo štěstí. Kolo štěstí v padlých andělech představuje jednak všechny mé přátelství, všechny mé vztahy, které řeším. Takže toto, o čem budu hovořit, se týká doslova do písmene všech vašich přátelství. Nevnášejte to tedy do žádného z nich. Když se tedy ptáme, co to je a na co si máme dát pozor, tak mně chodí, abychom tam nevnášeli teď to, že bychom potřebovali od druhých my tu pozornost. Abychom ji na sebe nějakým způsobem strhávali, abychom si tu pozornost nějakým způsobem zajišťovali. Ať už to je tím, že se neustále připomínáme, píšeme SMSky, píšeme e-maily. Nezapomněl jsi na mě? Víš, že jsem po tobě chtěl minulý měsíc tohle. Abychom tam netlačili na pilu v nějakých záležitostech, ve kterých máme naopak dát nohu z plynu dolů a máme nechat určitým věcem v tom přátelství teď nechat jako volný průběh. Mně tam chodí, že spoustu věcí, které řešíte a není příjemných, vzniká tím, že tam je až příliš velké úsilí o toto vyřešit. Že teď je to o akceptaci toho, jak ty věci jsou. Jako kdybychom měli teď věnovat pozornost jenom sami sobě a tu pozornost, kterou chci od druhých dát jenom sami sobě, tedy se zaměřili na něco, co mě baví, co mě naplňuje, co mě dává radost, místo toho, abych svoji pozornost teď dával do toho kamarádství, do toho partnerství. Je to vlastně jakýsi odpočinek. Fáze, kdy jeden druhému dáváme prostor k tomu, abychom mohli žít svůj vlastní život. Tedy není to o lpění, není to o bytí spolu 24 hodin denně, je to možná maximálně takovéto spojení tady nahoře. Jo, jsem si vědomý toho, že mám kamaráda, ale teď se mu nepřipomínám, teď se za ním, řekněme, nehoním, dávám věcem volný průběh a jestli se máme potkat, tak se potkáme a podobně. A mi tady chodí vlízt si trošičku do stínu, aby na mě nebylo vidět. Je to tedy ještě o tom, že se trošičku víc stáhnu, ještě trošičku víc se upozadím, abych mu nebyl na očích. Tohle to může být pomůcka pro někoho, kdo s kamarádem nebo s kamarádkou žije pod jednou střechou, tedy víc trávím času třeba ve svém pokoji, než že bych byl ve společných prostorách. Jo, do společných prostorů jdu, udělám si, co tam potřebu a zase si zalezu do svého pokoje. Takže je to o tom být ve stínu, nevycházet. To teď může pomoct tomu přátelství. Pak je tam to, že vlastně i když máme nějaké omezené možnosti, a jak si nelíst na nervy, tak ale víme o sobě a můžeme se o sebe taky opřít v nějakou chvíli. A mě teď chodí, že to, že se opřu o toho druhého a on o mě, znamená to, že si dáváme ten prostor jenom pro nás samotné. Možná to je prostor, že ten druhý si teď může chvíli kamarádit víc s někým jiným, může s ním víc chodit na kafe než se mnou a já. Dostávám tím prostor, abych si porovnal nějaký věci, třeba si dodělal řidičák nebo
Já nevím, vymyslete si sami tu další možnost. Zkrátka, brát to jako kreativní pauzu a pracovat na ní. Jakože vědomně chodit do toho svýho stínu, abych nebyl tolik vidět, vědomně dělat věci, co mě baví, dotahovat nějaké záležitosti, dokonce tomu druhému dát prostor na to, aby se kamarádil třeba s někým jiným, nebo aby si třeba taky dal nějaké věci do pořádku. To není, že nutně musí on se bavit s někým jiným a vy sedět tiše v koutku a trpět to. Takhle to není. Mně přijde, že tímhle s tím způsobem ještě víc energeticky splynete. Že to bude o ještě hlubším spojení a kvalitnějším spojení, než to bylo předtím, které bylo vyžadováno tou pozorností, tím, že jste spolu 24 hodin denně, tím, že všechno prožíváte. Naopak teď je v tom taková úcta a ten vztah má velmi zvláštní vůni, kterou vy budete cítit a druzí třeba nikoliv. To je v pořádku, že druzí to necítí. A můžete to nazvat něco jako tajemství vašeho vztahu nebo kouzlo vašeho vztahu a na čem vlastně stojí. A ty druzí to nemusí vědět. Co znamená, něco jste odžili, větší částí jste to odžili. A teď váš vztah má specifickou kvalitu, vůně, kterou vy pěstujete a budujete tímto způsobem, jak jsem říkal. A jak to všechno dopadne, je pak určitým tajemstvím, že teď jste v téhle fázi, nemáte ji přeskakovat, máte si ji užít a máte si na to dát pozor, aby to tak skutečně bylo. Protože tenhle ten měsíc, řekněme tomu, budete vyzýváni i tím druhým, abyste jim dali pokoj, pokud budete nerespektovat právě to, co vám tady popisuju, že byste měli udělat. Ještě mi tady chodí vytáhnout jednu kartu, aby nám to tady dosedlo. Chodí mi tahle. Jo. A tahle ta karta mě tahne teď do oblasti pracovní, tedy když mám kamaráda na pracovišti, tak to může být teď i o tom, že své kamarádství si užívám jenom na tom pracovišti a nutně toho druhýho netahám na pivo, nutně toho druhýho netahám do toho svého života, ale užívám si to přátelství na pracovišti. Jo, že až ten člověk bude chtít, tak on k vám přistoupí a řekne, a bylo by fajn, kdyby jsme. Ale vy tam nemáte teď přicházet s těma pobídkama. Pojď, půjdem. Ta energie dožadování vás naopak tomu člověku hodně vzdaluje. Tak jo, já myslím, že takhle to pro dnešek stačí. Doufám, že se vám podaří tyhle ty věci aplikovat do těch vašich vztahů. A pozor, tady bylo řečeno, že se to týká všech vztahů, takže se teď rozhlídněte kolem sebe. Kde to cítíte, že to funguje, kde to cítíte, že to drhne, kde to cítíte, že to není úplně OK. A klíčky máte. Takže jenom se trošičku snažte. Já vám budu držet palce. No a my se uvidíme třeba zítra v dalším pořadu. Mějte se krásně. Tento YouTube kanál podpořili trvalí patroni Chandra G. Vansová, Marlova, Žaneta Šuk, Marlén, Šulcová, Eveta, Svodivá, Zdenka a jednorázní patroni Atrin, Budek, Tadeáš, Cichá, Jarmila, Císařová, Zuzana, Cerelová, Hlana, Duchová, Vladislava, Edorová, Vendula, Filařová, Martinek, Dětský, Robert, Gregorová, Vladislava, Kutašová, Bohdana, Jánošíková, Martina, Kalincová, Karla Kantorová, Eva Kanová, Adriana Kolínová, Marie Křivánek, Jiří Kucková, Eva Mózešová, Libušan, Kolová, Simona, Ondráčková, Jana Pesatová, Petra Razmová, Lucie Rozhoňová, Ilona Šaterová, Ivana Slavíková, Zdeňka Svítící, Veruše Vachulová, Jana Vrduchová, Petra Zoharová, Marie Žurková, Květa a Adriana Patron. Děkuji pěkně.